milí fanoušci a diváci. Takže celkem 42 jednotlivců, dorostenců, no a dorostenky, ty si potom tedy řekneme až po tom slavnostním nástupu. Takže si pojďme si tedy společně vychutnat to slavnostní zahájení mistrovství České republiky kategorie dorostenců z Českých Budějovic pro rok 2016. Ráda připomněla, že ke slavnostnímu pochodu nám dohrává kapela Temelínská dechovka a pochodu předcházejí mažoretky princezny z Týna nad Vltavou. To znamená, že máme oficiálně tedy zahájeno. No ale teď další možná favoritka a to bude Lucie Tůmová v dráze číslo 1 Malechov, ve dvojce Jana Vychová z Duchcova, ve trojce Markéta Valkounová, Paceřice, no a Nikola Horka, ta bude startovat v dráze číslo 4 SDH Letňany. No a právě Lucie Tůmová. Lucie Tůmová, ta má zapsaný čas třeba 17.60 z Jablonce letos. Tam Jablonec vyhrála v této kategorii. 18.23, 18.15, 18.14, 17.76 v Ostravě. A taktéž první místo. No, takže měla by to být Lucie Tůmová, která by měla vést tento rozběh a to zatím tady potvrzuje. Připomínám, nejrychlejší čas zatím Dominika Klváňová 17.52 a tady to vypadá velice pěkně. No a pojďme se podívat, jestli to bude stačit na místo první. 17.33 a je to místo první pro Lucii Tůmovou. Ostatní časy nad hranicí 20 vteřin. No ale budeme zvědaví na hodnocení všech trach rozočími. Vypadá to velice dobře. Takže ještě jednou se pojďme podívat tedy na výkon startovního čísla 33. No, myslím si, že druhé kola budou velice zajímavé v podání starších dorostenek. No a teď pojďme na rozběh číslo 3, který bude předposlední v rámci této kategorie. Bohužel Jana Dipoldová, ta si bere čas kola prvního, takže jí zůstává místo třetí. No a čas kola prvního si bere také Monika Brunclíková. Takže tento rozběh si zopakujeme, nebo spíše start tohoto rozběhu. Takže pojďme se podívat, kdo nám startuje. Lucie Tůmová Malechov, Jana Výchová Duchcov, Markéta Valonková Paceřice a Nikola Horká Letňany. Lucie Tůmová má zatím zapsáno 17.33. A stále vede v této kategorii.
19.25 teď pro vítězku rozběhu. Nicméně Lucie Tumová si vezme 17.43. No, takže Lucie Tumová, ta si ponechá čas z kola prvního, 17.33. Na vítězství v této kategorii, nebo si ještě najde. No ale ještě tam máme na čtvrtém místě Karolínu Můčkovou, ta bude za malý okamžik startovat, ta drží čas 17.89 a má místo čtvrté, takže ještě je tam šance. Ve trojice Karolína Můčková, Mark Vartovice a ve čtyřce Daniela Kulhava, Horní Černá. A opět dvojboj a nejstarší kategorie dorostenek. My už ale máme odstartován druhý rozběh kategorie starších dorostenek a v něm Lucie Tůmová, Jana Výchová. Lucie Tůmová, Jana Výchová, Markéta Valkounová a Nikola Horká. To je složení dalšího rozběhu, který můžeme sledovat. No a první v cíli bude Lucie Tůmová, 17.77, dokázala zaběhnout na kraji. To byl nejlepší čas v rámci jejího kraje. No a byl by to nejlepší čas také, co se týče nazbíraných krajských časů. Takže určitě jedna z favoritek, ale Dominika Klováňová, ta zaběhla 17.39. Je první a na místě třetím je Jana Dipoldová z České Bělé. Tráze číslo jedna by nám nikdo běžet neměl, takže ve dvojce Michaela Košnářová, ve trojce Karolína Muková a ve 14.65 ale Michaela Košnářová, ta je druhá, 18.32 Karolína Muklová, pardon, ta byla šestá, ta je teď pátá, ale Danstě Lada Landová na místě druhém, Nikola Pólová na místě třetím, Kristýna Tasaršová místo čtvrté, Petra Kaplánová. Na místě pátém se umístila Klára Hulínská. Místo šesté Klára Pařízková. Na místě sedmém Karolína Beková. Na místě osmém Tereza Opavová. Místo deváté tam nejspíše skončí Natálie Langerová. A nejlepší desítku uzavírá Martina Krejčová. No a my jsme v druhém rozběhu nejstarších dorostenek. Hned v tom prvním rozběhu nám běžela Dominika Klováňová, která se ještě zlepšila na 17.03. Reprezentantka Oznice. No ale také Jana Dipoldová z České Bělé. Teď ale můžete sledovat Lucí Tumovou, Janu Výchovou, Markétu Valkounovou a Nikolu Horkou. I druhé pokusy za sebou, ještě by je mohla ohrozit v posledním rozběhu Barbora Venčovská. Možná bych až tak moc nezvedal na rozdělovači ty proudy, sice to vypadá velice pěkně. Takže Cítoliby mají svoje působení v rámci mistrovství České republiky za sebou.